Tak hoši, konečně jsme se zbavili velké hrozby Matyho. Už se nemusíme bát, že se první vyvádena a myslím si, že je to fakt super. Proto se tady uspořádal takovou menší oslavu. Teaser za chvilku ještě přinese nápoje, ale jako myslím si, že je to fakt super. Uf, ty, byl jsem strašně vyděšený minule, ty jak nás zavřeli, ježiš, to no bylo právě, hrozný. To bylo hrozný, to bylo hrozný. Že jo, Diamonde. Přesně, Maty se sem vůbec nehodil. To je pravda. Počkej, Diamonde, co tady děláš? To nebudeme řešit, Diamond přijel ty vůbec zdaleka, byl nadovolené, ale hoši, kde jsou ty nápoje? Teaser, dělej. Teaser. Vogo, no to trvalo, dej mi nějakej. Dej to sem, ty zre. Nice. Tak Diamonde, na zdraví, na zdraví. Na zdraví, Becky, na zdraví, na zdraví, na zdraví. A jelikož jsem nejmladší, tak si myslím, že bych se mohl napít jako první. Jo, tak se napít, ty zre, jako první. What? Vidíte what? To? Oši, oši, rychle. Co to je? Teaser, seš, seš to ty, teaser? To je zre, trospi, neskoušej to. Počkej, to je možná teaser, seš to ty, halo? Teaser? Co to děje? Kamo, seš v pohodě? Teaser, ty seš Warden. Ne, zrejte, nechte to nejprve. Kámo, běžte. Za mnou. Zabiju vás. Dělej. Hoši, tady je bunker u mě. Kde je trospy? Okay. Tady za mnou, je tajný. Kde je ten bunker? Vykopeme se tam, rychle, už je tady. Dělej. Dobrý, jsme tady. Okej, trospy, jdeme dovnitř. Okej, hoši. A všichni, zahoďte ty čaje. Zahoďte to. Dejte to semka, fuj. Ještě jsme to nevypili. Takže to znamená, že Matej je ještě tady někde poblíž, nebo já to nechápu, jak je možný, že jsi prostě první měl ve Vádena? Tady jsou nějaký základní věc, tak si je vemte. Jo, Tevogo, není to nic moc, ale lepší než nic bych řekl. Tak jdeme rychle. Kluci, počkej, to zpěj, já jdu první, kdyby se jako... Víš první, Becky, jako já si myslím, že tady teaser nemá šanci, Tevogo. Tohle je konec. Co dělá, on nějak tančí, Tevogo? Co dělá? What? Počkej, jak němu dupe Ender Perlou? Ne, what? Chcípně ty zde. On neumí vůbec! Kolik toho vydrží? Já už jsem dal tak 10 hitů, 10 critical hitů. Becky, dej mu finální hit. Doražu. Dej mu. What? Kámo! Hestriku, běž. Pojď za mnou, dělej. What? To spí, rychle. Co to bylo? To je za náma, Hestriku, dělej. Běží. Kámo, hoď ten vypadaj, musím zdrhnout. Vidí nás nebo ne? Ne, určitě. Nevidí nás, nevidí, hledá nás. OK, to je dobrá zpráva. Estringo, Becky a Diamond jsou mrtví, on je prostě zabil. Pane bože, Estringo, vypadá to, že ty věci, které máme, tak asi nebudou úplně stačit. No to určitě nebudou, trospy, ale co s tím chceš dělat? Já nevím, Estringo, myslím si, že máme poslední řešení a to je takový hodně zajímavý člověk. On žije na kraji vesničky a teda myslím si, Estringo, že se ještě nikdy neviděl. Že... A kdo to je? No to uvidíš, ale jako myslím si, že určitě bude znát řešení, tak pojď, ale nenápadně, Estringo. Dobře. Ten Warden nebo Teaser nebo to je někde v té vesnici, tak musíme potichu trošku. Opatrně. Tam jsou dva. Ne, tři tam jsou. Počkej. Tam jsou tři Warden. Počkej. To znamená, že z Beckyho a Diamonda se taky stal Warden. Okay. Pane bože. Co teď budeme dělat? Tohle je hodně špatně. My dva jsme poslední záchrana. Tak dělej. Nesmí se nás všimnout, Stringu. Dobrý, nevidí nás. Jdeme. Tak tady hoď Ender Pearlu za to. Stringu, měl by to být tímhle směrem, tak pojď. Hodíme tam Ender Pearlu, hop. Není času na zbyt, jo, už vidím tu chatu. Já doufám, že tam ten člověk bude, protože on hodně často cestuje. What? To tady je? Jo, to tady je celou dobu Stringu, ale vypadá to, že nikdo není doma, nebo what? Halo? Je tady někdo? Halo? Já zazvoním Stringu. Dobře. Stringu, on asi nikdo není doma, nebo... Sakra, kámo. Co tady hledáte, pánové? Bouchale, konečně, ty vogo. No, jak to říct, prostě naši kamarádi se všichni proměnili ve Vardeny. A vypadá, ve Vardeny? Jo, ve Vardeny. To snad ne, to je ta nejhorší nemoc. Přesně tak, bouchale. A vypadá to, že chtějí zničit celý svět, takže prosím tě, máš nějaký řešení, nějakou léčbu, ty vogo? Nějaký lék, bouchale? Já bych věděl, jak tenhle problém vyřešit, ale to je musíte přivést sem, já to nedokážu udělat na dálku a svůj domov opouštět nechci, tady je mi fakt dobře, takže musíte převést ke mně. Počkej, ale... Bouchá to nejde, oni nás zabijou a také se měníme Warden, my jsme na ně prostě moc slabí. No, já bych možná věděl, jak vám můžu pomoct. Pojďte za mnou, pánové, pojďte dobře, za mnou. Dobře, to jo, to mě zajímá, co tam budeš. Jdeme, Bouchale, ty jo, trošku měl si pravdu, je to opravdu zvláštní člověk. Přesně tak, Stringu. Pánové, je tady. Pojďte se podívat do této čestky. Do téhle Koukejte české... se na to. What? Co to je? Warden Sword, Warden Shallow. To je jediný meč na světě, který můžete zabít Wardena. Jinak to nepůjde. What? Nice, Tevogo, tak děkujeme, Bouchale. My teda přijdeme snad s nima. Tak, ale pak to vraťte. Samozřejmě, vrátíme to, neboj. Ano, jo? Bouchale. Tak pojď, Stringu, tak mě nesklamte. Nesklamte mě, pánové. Hodně štěstí. Děkujeme. Naslanou. Stringu, chápeš vůbec to, že na nás závisí celý svět, celá budoucnost lidstva. No na nás ještě nabouchalo vytrosky. No to je pravda, to je
to je strašný, ty vego, tak pojď. Nestrenguje se, jsou ty meče nějaký fake a zabijou nás, tak na toho doktora budu hodně naštvaný, ty vego. Ty meče jsou prokletý, Drospy, tak snad bychom s nima neměli jako nějak špatně zacházet. Přesně tak, Nestrengu, tenhle meč prý dokáže zničit celý svět, slyšel jsi to, what? Okay. To byl nějaký blesk? A to je jediný, že je úplně krásný počasí. No, to je jedno. Už je vidím, Nestrengu. O, já je taky to, vidím. Je nějaký rituál, oni to prostě obíhají dokola. Tak pojď, tak pojď. Ale jaký máme plán? Jaký máme plán? No já nevím, prostě přijdeš a hituješ, musíme je prostě zabít, Nestrengu. Dobře, tak zabijme je, do útoku! Tak pojďte, vy chcípáce, tu máte, tu máš. Chcípněte, jednoho mám, Nice. Druhý mrtvej! A poslední. A pojď, to je bez tak teaser. Tak chcípně ty nubáku. Nice, je mrtvý, je mrtvý, ty vago. Tady to nemá cenu, však na vás nemáme, my se zdáváme. Takže jste zjistil, že prostě Co to bylo? OK, hoši. Nás, kluci, my se vzdáváme. Dobrý. Tak pojďte za náma, hoši, my možná máme řešení, rychle ale. My vás odvedeme k takovému jednomu člověku, který je fakt divnej a jako nechcete. Je hodně divnej, ale možná vás dokáže vyléčit, hoši, tak rychle. Ale rychle, Drospy, nebo zase ten démon nás přepadne. No to je pravda, rychle. Tak jdeme, běžíme. Tak hoši, jsme tady. A sluchátku vidíte poprvé a možná i naposledy, tak jdeme. Ale bacha, to je taky takovej démon ten člověk. Jo, no to je pravda. Halo, bouchale, jsme tady, jsi tady, všechno v pohodě. Dobrý den, pánové, tak co? Jo, povedlo se to, kámo, děkuji za ty meče, tady vracím ho. A je fakt... Jo, a kde jsou Hestrengovi nástroje, ať mě taky vrátí. Hestrengo, dělej. A hoši, vy taky, všichni nahoru. Oh můj bože, to jsem nikdy v životě neviděl, ti jsou nějak hodně obrovský, každopádně abych to měl zvládnout, tak odejděte, protože nechcete vidět, co s nima budu muset dělat za operace. Dobře, Hestrengo, tak raději pojď, hodně štěstí. Jo, to budu potřebovat. Slyšíš to, Hestrengo? Pane bože, pojď raději dál, já se zaspu uši, pane bože. Co se tam děje? Co tam tak dlouho dělají, sakra? Pánové, už je to hotový, pojďte se podívat. Tak pojď se podívat, Nestrengu, pojď se podívat. Jo, jdeme. Já doufám, že se to povedlo, ty vago. Halo? Tady máte zpátky vaši kamarády. What? Oni jsou jako nový. Teaser, Becky, nice. Diamonde, všechno v pohodě. Ahoj, Hestrengu. Ježiš, Diamonde, ty jo, nice, vago. A ty zra... Měl nějaký zatmění. Nebudeme vám raději říkat, co s váma bylo, ale hoši, už jste v pohodě. Bouchale, děkuju moc, tady máš menší dárek, kytičku. O, děkuju. Dalo mi to hodně zabrat, ale ta kytička to vykompenzovala. Přesně tak. Hoši, tohle všechno může znamenat tam jednu jedinou věc. A to je ta, že máte někde poblíž. Pojďte za mnou. Ale ty vogo, kde se může schovat? Já se podívat ven? Protože já jsem tam nikde neviděl a... What? Co je ten hrad, ty vogo? Já jsem se tam vůbec nevšiml. Okej, tak se tam jdeme asi podívat, ty vogo. Pokud tam máte sídlo, tak je to fakt hodně nenápadný, ty vogo. Ale já jsem nevěděl, že máte ultra šílený speciální zakletej builder. Já taky nějak to prostě mohlo postavit. Okej, takže tady je pravděpodobně vstup. Tak jdeme, pánové. Pojďte. To by mě zajímalo, kde se schovává. No ty, jestli ho v tomhle najdeme, tak jsme hodně dobrý, musím. Pane bože, to je strašně velký. Obrovský. Maty, vylez, jsme tady! Maty, nemá cenu se schovávat. Ty vogo, to je v té věži, jsou nějaký dveře, tak se jdeme podívat. Jo, jsou tady schody, rychle. Já jsem se, že on bude úplně nahoře na nějakým trůnu prostě sedět a... O, tady to nepokračuje. Tady jsou další dveře. A myslím se, že tam bude mít nějakou tajnou zbraň, kterou nás všechny zabije. Když to by bylo celkem špatný. Ale máme s sebou bouchala, ten to vyřeší. To je pravda, tak rychle. Já se ale bojím. Bouchala, neboj, my tě ochráníme. Ty vogo, už jsme strašně vysoko, asi poslední schody, doufám. A tady ta poslední žebříka, tak doufám, a nahoře je... Počkej, ta nahoře je Varden? Varden? Ne, Drospy, počkej, to já nejsem Varden, to jsem pozor, já pozor. Maty. Ty seš Maty? Ty no, nevypadáš jako Maty vůbec. O! Drospy, co? Maty, co to děláš? What? Pane, bože. To jsem nebyl. Maty, ty nás chceš zabít. Drospy, ale já vám nechci ublížit. Já Maty, prostě nekecejte, tak... máš zničit celý svět. Maty, přísahej. Drospy, já jsem prostě tak dlouho experimentoval a vymklo se mě to z ruky, Drospy. Já no, nevím, co mám dělat, prostě. To není naše chyba, Maty. Bouchale, dokážeš ještě nějak vyléčit? No, já bych ho dokázal vyléčit, ale musí jít se mnou. Okej, teda, tak Maty, půjdeš s Bouchalem, jo? Ty asi neznáš, ale je to prostě podivný tady lékař a možná tě vyléčí, ale možná tě vyléčí. No tak super, konečně. Tak hoši, skočíme do té vody a Bouchal mu to snad pomůže. Hop. Jo, udělám všechno, co budu moct. Tak. Izraelově se tref. Tak co teda, myslíš, že mi dokážeš pomoct, nebo ne? No jo, jasně, že ti dokážu pomoct. Otoč se ke mně zádama, jo? A já jdu na to. A čo, hoši. Ahoj, Maty. Teď to trošku štípne. Co? Ne, co? Maty, bohužel, co jsi udělal? Ne, s tím už nic udělat nešlo. Tohle bylo nejlepší řešení, co mě napadlo. Omlouvám se.